je tady výběh pro zvěř. A tam by měl být někde ochoz pro pozorování. Jo, jinak čau, zdravím. Zdravím z místa k zámečku Vysoké Chvojno. Arboretum. Měly by tu být, být různý druhy stromů, navežený z celého světa. Tak nevím. Jo, tohle je výběh pro zvěř. Jo, jo. Tak tady to máme na nástěnce. Maťka připravená k jízdě, ještě pořád jsme tady a tamhle jsme koukali, jak se pěkně chladí ve vodě srnka nebo laň. Je jí tam dobře. Tak a jedeme k domovu. Tak už jsme zase doma. Mamka tady mlsá melouna, česnek roste, sousedí pracují, musím to nějak ukončit to video.
Česnek už je macek, ten už je veliký. No, tady mamka experimentuje, kedlubny. Tady je nějaký hrášek, salát, vybíšený záhony. Ahoj. No, takže už jsme zase doma. Tak se mějte, čau a zase příště.